Dobré odpoledne. Já vás všechny vítám v prvním tracku konference OpenAlt po obědové pauze. A vítám tady i pana Vronu z CESnetu, tedy ze sdružení CESnet, které je i partnerem naší konference. A pan Vrona nám ve své přednášce poví něco o detekci škodlivých IP adres a jak se vlastně vyznat v množství dat a logů o síťových útocích, které v CESnetu dostávají. Prosím, pane Vrono, máte slovo. Děkuji za slovo. Já vás tady taky všechny vítám. Moje jméno je Jan Vrona, jak už bylo řečeno. Na CESnetu působím v oddělení síťového monitoringu a konfigurace. A dneska jsme si spolu s Martinem Řádníkem pro vás připravili prezentaci o problematice, které už se nějakou dobu věnujeme. A jde teda o odhalování koordinovaných skupin škodlivých IP adres. Pár slov úvodem a k motivaci. CESnet jako provozovatel národní infrastruktury Její součástí je i nějaká počítačová síť, tak v té počítačové síti je nasazená celá řada různých detektorů, které reportují podezřelé chování, které neustále monitorují ten provoz a hledají nějakou škodlivou aktivitu. Tak tady tyhle detektory na základě té škodlivé aktivity vytvářejí nějaké záznamy o událostech. No a aby tedy tyhle ty záznamy měl k dispozici i někdo jiný než provozovatel toho detektoru, tak existuje systém Warden, který zajišťuje sdílení těchto událostí. V systému Warden jsou dva typy klientů, odesílací a přijímací. Ty odesílací jsou typicky právě ty detektory, můžou být například nějaké honeypoty, nějaké IDSK, nebo jak je tady na obrázku i shadow server. A druhý typ klientů jsou přijímací, které tedy tyhle ty události přijímají a nějakým způsobem je vyhodnocují nebo využívají pro svůj účel. Může to být nějaký incident management systém, může to být nějaký firewall, který se nekonfiguruje na základě těch dat z těch událostí. Ten systém Warden je vyvíjený a provozovaný taky na CESnetu. Typické využití tady těchto bezpečnostních událostí je zobrazeno tady na tom obrázku. Pokud nějaké zařízení v síti, tady Network A, vytváří nějakou škodlivou aktivitu, nějaký škodlivý provoz, který se dostane na ten detektor. Ten detektor vytvoří nějaký záznam o té události, odešle ho do toho systému Warden a z toho systému se dostane zpátky k tomu provozovateli té sítě nebo k člověku, který je zodpovědný za ty bezpečnostní incidenty, který by se měl potom postarat o nápravu. A takhle z toho všem funguje jenom v případě, že ten útok pochází z té sítě CESnet nebo z nějaké připojené organizace. V opačném případě se s tím záznamem nedělá v podstatě nic. A těch útoků, které přichází zvenčí, je většina a z toho vyplývá, že většina těch dat, těch událostí zůstává nevyužita. A to jsou miliony alertů, stovky tisíc IP adres. Tak jsme si řekli, pojďme se podívat na to, jak by se tyhle ty data, které jsou v podstatě v celku neužitečná, dali nějak jako dále využít. Jak mám tady zobrazené v té tabulce napravo, mám to rozstřízené ty data podle kategorií, tak úplně nejčastější kategorii těch bezpečnostních událostí tvoří skenování. To je zhruba 95%. A to jsou
typy událostí, se kterými se většinou nic ani nedělá, nikoho příliš nezajímají, je to prostě úplně běžná věc na internetu. A tím naším cílem je teda získat z tady těchto relativně neužitečných dat nějaké potenciálně užitečné informace, udělat nějaký data mining. Problémem může být, že v tom systému Warden se nacházejí data z různých zdrojů, je tam několik typů těch detektorů, můžou být umístěné na síti, znamená sledovat nějaký celý síťový rozsah, můžou to být detektory, které jsou nasazené pouze na jednom hostovi, například nějaký SSH/HANI pod. A ty různé zdroje samozřejmě produkují různou kvalitu těch dat, různou míru agregace a prostě to jsou nejednotná data. Jak z toho teda nějakou tu dodatečnou informaci vydolovat? Momentálně to děláme pomocí nějakých tří technik. První je odvozování sekvencí a pravidel, druhá je výpočet reputace síťových entit a třetí je koordinace entit. Představím ty první dvě techniky jenom tak letmo. Vytváření nebo hledání sekvencí a pravidel z těch událostí, to je dobré dělat proto, že ten útok typicky postupuje nějakou posloupností událostí. Nejprve se zjišťuje, co na té síti je nějakým skenováním, potom útočník získá přístup, potom ten přístup nějak využije a potom za sebou zahladí stopy. A odvozováním těchto sekvenčních vzorů a pravidel můžeme tady tuhletu informaci využít například pro nějakou krátkodobou předpověď. Můžeme na základě úvodu té sekvence odhadnout pravděpodobnost výskytu konce té sekvence. Tohle je systém, který je převážně vyvíjený na Masarykově univerzitě a je součástí nějakého širšího frameworku AIDA. Druhý způsob, který používáme, tak je NERD, to je zkrátka pro Network Entity Reputation Database, reputační databáze síťových entit. Hlavní zdroj dat je opět Warden a pro každou škodlivou IP adresu si tady tahleta databáze udržuje nějaký záznam, který navíc obohacuje informace například z DNS, WHOIS, blacklistu a tak dále a tak dále. Tyhle informace jsou jednak pěkně dostupné přehledně na jednom místě a zároveň a na jejich základě ten NERD počítá tzv. Reputační score, což je jedno číslo, které vyjadřuje úroveň nebezpečí, kterou entita představuje. A zároveň je to taky pravděpodobnost dalšího útoku. Pravděpodobnost, že ta daná entita bude v blízké době zase provádět nějakou neplechu. Více se můžete o téhleté databázi dozvědět na adrese nerd.cesnat.cz. A teď už se vrhnu na samotné téma téhleté prezentace, kterým je hledání nějakých koordinací v čase. Tak co to vlastně je ta koordinace? Koordinace spočívá v organizované spolupráci nějakých síťových entit zapojených do nějakého celku. Jak mám tady zobrazené na tomhletom slajdu obrázek nějakého botnetu, tak ten celek může být právě ten botnet, který je řízen nějakým command and control serverem, který vydává těm svým botům nějaké příkazy, nějaké komandy, které ti boti potom vykonají. No a ten předpoklad je takový, že ti boti ty příkazy, například skenování nějaké pocítě, budou vykonávat v podobném nebo stejném čase. A ty detektory na té síti to zaznamenají a na základě té časové značky, na základě převážně té časové značky, ale taky různých dalších aspektů toho útoku,
My jsme schopni detekovat tady tenhle ten botnet, tady tuhle tu skupinu. A jak už z názvu prezentace vyplývá, jako identifikátor té entity používáme IP adresy, když by to mohlo být prakticky cokoliv. No a ty nalezené skupiny tedy přidávají těm neužitečným datům nějakou dodatečnou hodnotu. Bezpečnostní analytik to může využít třeba pro právě tu detekci organizované aktivity, může zjistit, zda nějaká IP adresa patří k nějaké skupině a obecně k celkovému zlepšení povědomí o situaci na síti. A dále mám tady přehled základních kroků té metody. My když jsme s tímhletím nápadem přišli detekovat nějakou koordinovanou aktivitu, tak naše představy byly poměrně naivní. Mysleli jsme si, že to bude jednoduché. Používali jsme nějaký state of the art machine learning, nějaký kvalitní shlukovací algoritmus. A dostali jsme samozřejmě spoustu nějakých skupin, které ovšem po manuální analýze se jevily jako nekoordinované. To znamená, že to byly nějaké nezávislé entity, které jsme v podstatě ohodnotili jako falešně pozitivní. Jedním z problémů, se kterým se potýkáme, je to, že my vlastně ani nevíme, jestli v těch datech nějaké ty skupiny jsou. Nevíme, jestli tam jsou ty koordinace. Takže jsme hledali jsme nějaké skupiny, o kterých jsme nevěděli vůbec, že tam jsou. Nevěděli jsme pořádně jak na to. No, nakonec jsme zjistili, že nejdůležitější krok není ani tak výběr nějakého kvalitního slukovacího algoritmu nebo použití nějakého strojového učení, ale že úplně nejpodstatnější je před zpracování těch dat, jejich čištění, normalizace, a to především kvůli různorodosti těch dat, které z toho Vardenu k nám, jako ke klientům, proudí. Tak pojďme se teďka postupně projít všech těch pět kroků té metody. Úplně první krok je potřeba transformovat ty záznamy o událostech do nějaké časové domény. K tomu používáme takzvaný vektor activity, nebo binární vektor, nebo taky časovou řadu, který je vytvořený individuálně pro každou entitu přítomnou v té datové sadě, pro každou IP adresu tedy. Pozorovací interval, což je v našem případě jeden den, je to část dat, která nás zajímá, tak ten je rozsekán do stejně dlouhých na sebe navazujících časových slotů. V našem případě 15 minut. A ty časové sloty, ve kterých byla ta entita, ta IP adresa aktivní, to znamená, ve kterých vyprodukovala nějakou událost bezpečnosti, tak jsou označeny jako aktivní a zbylé jsou potom pasivní. Vznikne nám tak jakási matice aktivity pro každou IP adresu v té datové sadě. Tady dole mám potom ukázku toho, jak ten vektor může vypadat. Tam, kde je ten modrý sloupeček, tak byla ta IP adresa aktivní, kde chybí, tak tam žádná aktivita nebyla. Tady tenhle ten vektor přináší vlastně první parametr toho algoritmu, té metody, a tím je délka toho časového okna, toho časového slotu. Já tady mám v pravé části toho slajdu je graf, který zobrazuje kumulativní počet událostí, které mají opakovaných událostí, které mají nějaký rozdíl časových značek. Opakované události v tom datové sadě vznikají proto, že některé ty detektory reportují periodicky, například s periodou 5 minut, v případě, že ten útok, že ta škodlivá aktivita přetrvává po delší dobu. A ta perioda 5 minut tady jde právě vidět na tady tomhletom schodku. A druhá perioda tady jde vidět 1 hodina, to znamená, že některé detektory
reportují co hodinu, některé co 5 minut, v případě, že to jsou dlouhodobější události. No a my jsme si zvolili délku toho našeho časového intervalu 15 minut. No to z toho důvodu, že chceme, aby ty 5-minutové události, které jsou hlášeny s tou 5-minutovou periodou, aby se v podstatě slily v jeden blok, v jednu dlouhodobou aktivitu. A chtěli bychom to stejné udělat i pro ty události, které se opakují co hodinu, ale v případě, že bychom zvolili tak dlouhé časové okno, tak už bychom měli příliš nízké rozlišení a spoustu informací by se ztratilo. Takže jsme zvolili nějaký kompromis v podobě 15 minut a celkově ten náš vektor aktivity má 96 slotů, 96 15-minutovek za celý den. Druhý krok, který se ukázal jako nezbytný, je redukce kolizí. Kolize nebo falešně pozitivní koordinace jsme si definovali jako nezávislé entity, nezávislé IP adresy, které ovšem mají stejný vektor aktivity. To znamená, komunikovali v úplně stejné časy, i přesto, že nejsou řízeny nějakou jednou entitou. Jaká je pravděpodobnost tady téhleté kolize v té naší datové sadě? Jde o aplikaci takzvaného narozeninového problému, což je problém, který řeší, jak vypočítat nebo aproximovat pravděpodobnost toho, že ve skupině lidí mají alespoň 2 narozeniny ve stejný den. V našem případě máme místo skupiny lidí množinu těch entit, které byly na té síti aktivní, a místo 365 dnů máme počet možných kombinací vektorů aktivity při daném množství aktivních slotů, což je klasická kombinatorika. A tak stejně jako narozeninový problém předpokládá rovnoměrné rozložení pravděpodobnosti narození v den v roce, tak i my předpokládáme uniformní rozložení té aktivity v průběhu dne, když tady na tom grafu jde vidět, že to tak úplně není, ale budeme předpokládat, že tomu tak je. A na dalším slajdu mám už konkrétní výpočet těch pravděpodobností pomocí toho narozeninového problému. A první řádek ukazuje počet aktivních slotů 1, což nám vytváří možnost 96 různých kombinací toho vektoru aktivity, když je jenom jeden z nich aktivní. No a celkový počet IP adres, který se v té datové sadě vyskytoval s jedním jediným aktivním slotem, bylo přes 100 000, což samozřejmě znamená, že pravděpodobnost kolize je 100%. U 2 aktivních slotů už je počet možných kombinací 4560, ale pořád tam bylo poměrně hodně takových IP adres, takže pořád je pravděpodobnost kolize 100%. No a takhle ta pravděpodobnost klesá, jelikož se zvětšuje počet kombinací a zároveň se v té naší datové sadě snižuje počet IP adres, které mají víc a víc aktivních slotů. Takže u nějakých 6 aktivních slotů už je ta pravděpodobnost menší než 1. A tedy tyhle ty entity jsme zároveň vybrali, jelikož je u nich ta pravděpodobnost kolize natolik nízká, aby jsme je mohli použít pro další analýzu. Ta pravděpodobnost se potom zase zvyšuje u velice aktivních IP adres, například u 94 aktivních slotů je už zase počet kombinací omezený na 4560, a i když těch IP adres bylo pouze 47, tak je ta pravděpodobnost větší než 20%, takže i takové adresy jsme museli z té datové sady vyloučit. A nakonec nám z nějakých 220 000 unikátních zdrojových IP adres bylo jenom 31 000 nekolizních, což je nějakých 14%. Třetím krokem je samotné skupení těch entit. Seskupení nebo taky zhluková analýza je automatické seskupení entit do zhluku podle určitých kritérií. Ten zhluk je množina objektů, které jsou si podobnější než objekty z jiných zhluků. Ta podobnost tam hraje zásadní roli a je potřeba si ji v té dané doméně vždycky nějak vyjádřit, jak moc jsou si ty dvě entity podobné nebo nejsou. V našem případě to jsou ty vektory aktivit, které chceme zhlukovat, takže si potřebujeme vyjádřit podobnost 2 binárních vektorů. A
takových podobnostních nebo vzdálenostních funkcí existuje celá řada, například Hemmingova vzdálenost, Dice koeficient nebo Jacquardův index. My jsme si vybrali ten Jacquardův index a to právě z důvodu, že dobře odpovídá nějaké naší intuitivní představě o tom, jak by ta vzdálenost měla být definovaná. Jacquardův index je v terminologii množin průnik lomeno sjednocení. Průnik lomeno sjednocení společných aktivních slotů v obou vektorech. A asi tady nebudu procházet ten vzoreček, ale spíš to ukážu na příkladu. Tady vlevo nahoře mám dva aktivity vektory, které mají čtyři sloty a obě dvě ty entity jsou aktivní ve stejných časech, to znamená, že jsou ekvivalentní a ta podobnost je jedna, co je nejvyšší možná. Naopak, když jsou dvě entity, které jsou aktivní v úplně jiných, úplně odlišných slotech, tak je ta podobnost nulová. A tady vpravo mám ukázku toho, jak vlastně ten Jacquardův index rozděluje podobnost, když tam aktivita není. Ty neaktivní sloty ho vlastně vůbec nezajímají. Nepočítá podobnost těch nul, ale pouze jedniček. Takže když mají společného to, že jsou neaktivní, ještě to vůbec nic neznamená. Hledá nebo upřednostňuje spíš ty entity, které mají tu aktivitu na stejných pozicích. V tom případě je ta jejich podobnost vyšší. No a když už máme definovanou podobnost dvou entit, tak se můžeme vrhnout na tu samotnou zvukovou analýzu. Tam existuje celá řada různých algoritmů a jejich parametrů. Jak už jsem říkal, my jsme původně používali nějaký pokročilý slukovací algoritmus. U těch se typicky uvádí jako velká výhoda, že dokáže najít sluky libovolného tvaru. Když si představíte na nějaké ploše, tak to můžou být třeba sluky tvaru půl měsíce nebo mezikruží, něco takového. Což teda většinou výhoda je, ale v našem případě, v naší doméně těch vektorů aktivity, tak se to ukázalo spíš jako kontraproduktivní. Mám tady zobrazeno v té vrchní tabulce, kde mám nějaké čtyři entity se třemi aktivními časovými sloty. No a entity AB, vzájemně BC, CD, tak ty si jsou poměrně podobné, protože tam je překryv těch aktivit, ale například entity A a D tak nemají překryv vůbec žádný, to znamená, že si vůbec podobné nejsou. Ale ten algoritmus díky nějaké transitivitě, tak tady tyhle entity se skupil do stejného sluku. Nakonec jsme teda použili jednodušší hierarchické slukování, které nalézá pouze kulovité sluky. To znamená, že všechny dvojice entit jsou si podobné, jsou rozvržené kolem nějakého středu. Jak už jsem říkal, použili jsme teda hierarchické slukování s kritériem complete linkage, které spojuje sluky na základě nejvzdálenějších objektů. To si dokáže poradit do určité míry s šumem, který tam může vzniknout díky nějaké nepřesnosti časových značek. Vytváří méně zvuku, ve kterých je více entit, ale ty výsledky jsou náročnější na analýzu. Náročnější v porovnání s číslem 2, což je slukování na základě ekvivalence, které znamená, že všechny entity uvnitř sluku mají úplně stejné ty vektory aktivity, což je úplně ten nejtriviálnější slukovací algoritmus vlastně. Ale výhodou je interpretovatelnost výsledků, protože celý ten sluk má jeden jediný vektor aktivity, se kterým potom můžeme dále provádět nějakou analýzu výsledků. A ve zbytku téhleté prezentace budu vlastně ukazovat výsledky z té dvojky, z toho slukování na základě ekvivalence. Tak. Celkově nám z těch
31 354 unikátních zdrojových nekolizních IP adres vzniklo více než 28 tisíc sluků. Ale jak tady můžete vidět na tom histogramu velikosti sluků, tak většina z nich má velikost 1, což znamená, že se vlastně vůbec o žádné sluky nejedná, protože prostě v celé datové sadě neexistovala žádná jiná IP adresa, která by byla dostatečně podobná. Takže tam k žádnému slukování nedošlo. Tedy tyhle ty nezajímavé sluky, když tedy vyloučíme, tak nám vznikne nějakých 1217 skupin, kde jsou alespoň dvě IP adresy. Tak, a tedy tyhle ty skupiny je potřeba ještě nějak dál vyhodnocovat. A to především z toho důvodu, že těch 1217 skupin za den je pro analýzu člověkem pořád příliš hodně. A pro lepší orientaci a nalezení nějakých zajímavých skupin je nutné mít možnost řadit a filtrovat podle různých kritérií. Tady mám vypsané nějaké tři kritéria, které jsme si zvolili, které se nám zdály vhodné pro tu analýzu člověkem, ale v podstatě to může být úplně cokoliv, protože ten vektor aktivity je možné reprezentovat jako signál nebo jako časovou řadu a potom použít nějaké algoritmy pro vyhodnocení toho signálu nebo časové řady. O filtraci na základě počtu entit už jsem mluvil. Vybereme si jenom takové skupiny, které mají dostatečný počet těch entit, dostatečný počet těch IP adres. V našem případě nás zajímaly skupiny, které měly alespoň 5 IP adres, byly dostatečně velké. Druhým kritériem pro tu filtraci je počet a pozice nástupních a sestupných hran. To je opět, když si ten vektor aktivity reprezentuju jako signál, tak mám nějakou nástupnou hranu, potom ta aktivita trvá nějaká vysoká pozice toho signálu, vysoká hodnota, a potom je sestupná hrana a je ticho na síti, k žádné aktivitě nedocházelo. No a díky tady téhleté detekci nástupných a sestupných hran můžeme vlastně rozpoznat probíhající aktivitu, můžeme rozpoznat, že jsme neviděli začátek té aktivity, tak jak tady mám zobrazeno, můžeme rozpoznat, že jsme naopak tu aktivitu viděli celou, což je asi ten nejzajímavější případ, a že teprve probíhá. My jsme si tam kladli podmínku, že potřebujeme vidět alespoň jednu nástupnou a alespoň jednou sestupnou hranu toho signálu, tak aby tam byl ten útok, ta aktivita vidět celá. Tak a třetí kritérium té filtrace nebo té klasifikace jsem tady vybral autokorelaci. Autokorelace vyjadřuje korelaci signálu s jeho vlastní spužděnou kopií. Korelace je nějaký vzájemný vztah mezi dvěma procesy, vyjadřuje míru korelace pomocí korelačního koeficientu, který může nabývat hodnot od minus jedničky do jedničky. Minus jednička značí nepřímou závislost, jednička značí přímou závislost a nula značí žádnou lineární závislost. A ta autokorelace se používá pro hledání opakujících se vzorů v tom signálu. Můžeme tam nalézt nějakou periodu a zjistit míru náhodnosti a tak dále. A to je možné díky autokorelační funkci, což je vlastně závislost nebo vztah mezi zpožděním toho signálu a tou korelací. Takže posouváme signál zpět v čase, porovnáváme ho s tím současným a zjišťujeme, jestli historie se vlastně opakuje. Tady mám uvedeny nějaké dva příklady signálu a zároveň grafické zobrazení té autokorelační funkce. Ten signál vlevo je signál znázorňující solární cyklus, solární aktivitu, která má 11-letý cyklus, a na té autokorelační funkci to je vidět, protože při zpoždění 11, 22, 33 a tak dále tam vždycky dochází k vyšším hodnotám té vzájemné korelace toho zpožděného signálu. Takže můžeme pomocí toho detekovat, že tam je perioda, že je dokonce 11 let.
U signálu bílého šumu, tak ten je úplně náhodný a ta autokorelace je tam víceméně blízká nule. A když tady tuhle tu autokorelaci použijeme na ty naše vektory aktivit, tak jsme si to byli schopni rozdělit do tří nějakých tříd, klasifikovat to do tří tříd. První třída těch aktivit vektorů byla bloková aktivita. O tom už jsem vlastně mluvil při těch nástupních a sestupních hranách, že jde o signál, který, nebo že jde o aktivitu, která trvá nějakou delší dobu, není to jenom jednorázová věc, a potom skončí a zase je ticho. Takových vektorů aktivity jsme měli zhruba 21%, takových skupin bylo 21%. Druhá třída je náhodná aktivita, kdy ten vektor aktivity nevykazuje žádnou periodu ani žádnou pravidelnost. To je asi nejzajímavější skupina. Takových tříd bylo 8%. A poslední je vektory aktivity, které vykazovaly nějakou periodu. To byla typicky hodinová perioda a odpovídá tomu taky ta autokorelační funkce. Těchto skupin bylo nejvíc, přibližně 71%. Tak a jako pátý a poslední krok je potřeba udělat ověření funkčnosti. A to je právě potřeba udělat, protože my teda to ve sadě žádné anotace nemáme, nevíme, jestli se tam nějaké ty koordinované entity opravdu vyskytují, nevíme, které to jsou. A proto jsme si potřebovali ten náš algoritmus nějakým způsobem ověřit, víc jistí, že to, co nám našel, tak opravdu odpovídá realitě. No a my jsme k tomu použili externí zdroje dat v podobě flow záznamu. Mám tady ještě jednou zobrazenou tu topologii sítě CESnet. A pomocí těch fialových kosočtverců jsou tady zobrazené síťové sondy, které jsou umístěné na perimetru sítě, to znamená, že vidíme veškerý provoz, který je odchozí, který je příchozí, ale nevidíme interní provoz. Což ale úplně nevadí, protože, jak jsem říkal, většina těch škodlivých nebo podezřelých aktivit pochází zvenčí, takže tenhle ten provoz bychom vidět měli. No a my si na základě informací se záznamu o těch bezpečnostních událostech můžeme dohledat odpovídající záznamy o tocích a mít potom přesnější, unifikované a méně agregované data o tom, co se tam ve skutečnosti dělo. Tak. Já jsem si tady vybral z každé té skupiny těch skupin v podstatě jednoho zástupce. Jako první tady mám ukázku té blokové aktivity. Nahoře můžete vidět ten vektor aktivity, se kterým pracuje ten slukovací algoritmus, a dole je potom vidět aktivita na síti, kterou jsme získali z těch flow dat. Je to zvlášť pro každou adresu, která se v tom sluku těch koordinovaných adres vyskytovala. No a u té blokové aktivity tady konkrétně bylo nějakých 6 IP adres, které všechny skenovaly port 445, tedy protokol SMB, a všechny skenovaly nějakou stejnou /22 síť, to znamená asi 1000 cílů. A ty koordinace jsou nejenom temporální, tedy na úrovni času, ale taky na úrovni cíle těch útoků, protože ty cílové adresy se neopakovaly. Byly z jednoho rozsahu, ale zároveň se neopakovaly. U těch flow dat se vyskytuje ta vzájemná korelace i v rámci těch IP adres a zároveň jde vidět, že to čase odpovídá i těm záznamům o těch bezpečnostních událostech, takže to vlastně všechno koreluje. A druhá skupina jsou ty náhodné aktivity. Tady konkrétně šlo o 6 adres z jednoho zdrojového rozsahu, které všechny prováděly koordinovaný ping scan na cílové adresy zase z jednoho rozsahu. Tentokrát se tam ty cílové adresy už opakovaly, ale proti tomu předchozímu
proti té předchozí skupině, tak tady jsou všechny zdrojové adresy z jednoho jediného C-čkového rozsahu. No a flow data sice nevykazují korelaci s tím vektorem aktivity, ale zase zároveň vykazují poměrně silnou korelaci s všechny ty adresy sami se sebou. Tak a poslední skupina, poslední třída těch klastrů jsou ty vektory, které mají nějakou periodickou aktivitu. V tomto případě je perioda události 1 hodina. No a když jsem zdůvodňoval, proč jsme zvolili délku toho časového slotu 15 minut, proč jsme to rozsekali po 15 minutách, tak jsem ukazoval ten graf, kde bylo vidět kromě těch 5minutových opakovaných událostí ještě i hodinové. To znamená, že tam bylo poměrně dost v té databázi poměrně dost událostí hlášených s hodinovou periodou a tohle je skupina, která vznikla na základě právě těchto událostí. Konkrétně jde o nějakých 5 IP adres, které skenovaly zase port 445 na 2/24 sítích. A tou analýzou flowdat jsme zjistili, že jde o výsledek nějakého skriptu pro pomalé skenování sítě. Ten skript zkouší co hodinu skenovat další IP adresu, proto i ta perioda těch událostí je 1 hodina, protože jde o události z honeypotu, který vlastně monitoruje celou síť. Takže při každém pokusu o navázání spojení s adresou, tak byla vytvořena další událost. Flow data vykazují korelaci s bezpečnostními událostmi. Úplně přesně ale nevíme, jak ten skript funguje a proč vlastně všechny ty adresy přestanou skenovat v jednu chvíli. Každopádně tady tahle ta třída skupin je úplně nejčastější. Myslím, že to bylo nějakých 71% skupin tady tohohle typu. Takže vlastně 71% skupin, které obsahují entity, které dělaly pomalé skenování. Tak a já se blížím ke konci. Na závěr bych to chtěl nějak shrnout. Nalezli jsme v těch nezajímavých datech nějakých 214 skupin o alespoň 5 adresách, které jsme dokázali rozstředit do nějakých 3 kategorií a v podstatě všechny dohledat v nějakém externím zdroji dat a ověřit, že opravdu jde o koordinované IP adresy, které jsou pravděpodobně řízeny nějakou jednou entitou. Většinu z nich byly volumetrické útoky, horizontální nebo vertikální TCP skeny, ping skeny, ale jelikož součástí těch detektorů jsou i SSH honeypoty, tak tam bylo nějaké hádání hesel, případně i nějaké uhodnutí toho hesla. Ještě nejčastěji však asi šlo o řízené skenování protokolu SMB, port 445. Tak Kam bychom to rádi dále rozvíjeli? Momentálně to funguje spíše fungujeme spíše jako dávkově, že se to spustí na jednom dní dat a provádíme nějaké vyhodnocení a chtěli bychom to implementovat také částečně proudově. Spouštět to v nějakých pravidelných intervalech, kde je ovšem potřeba potom rozpoznat ty skupiny, které jsou v rámci těch jednotlivých běhů přetrvávající, potřebujeme detekovat a zároveň bychom mohli zaznamenávat vývoj těch skupin v čase, to znamená, jestli například nějaké entity do toho botnetu přibývají nebo ubývají, zkrátka jak se ty skupiny v čase vyvíjejí. A tímhletím jsem to završil, to je ode mě všechno. A teďka bych asi měl zodpovědět dotazy. V chatu se objevil jeden dotaz, ptá se Jarek Edison,
Zde máte k dispozici se tam blacklist IP adres. Tak dotaz byl, jestli máme k dispozici seznam blacklist IP adres. Vidím to tady i v chatu. Tím asi myslíte seznam adres, které se vyskytly v těch bezpečnostních událostech, to znamená nějakých těch 200 000 adres za den. Je to tak? No, každopádně tady tenhle ten seznam IP adres nikde nemáme, ale můžete se připojit do Wardenu, pokud k tomu jako máte nějaký důvod a všechny tyhle ty bezpečnostní události odebírat a nějakým způsobem zpracovávat. Tak, dotaz číslo 2. Akademicky pozoruhodné, má to nějaké konkrétní použití? K tomu bych právě asi řekl, že jako konkrétní použití může být pro toho bezpečnostního analytika, že dokáže zjistit, jestli ta adresa třeba je součástí nějakého botnetu, nebo prostě celkově získat lepší povědomí o té síti, které adresy spolu spolupracují, které spolu naopak nemají nic společného, i když se může zdát, že dělají víceméně totéž. A další dotaz. Spolupracujete s projektem TURIS? A pokud se nepletu, tak TURIS do Wardenu neodesílá momentálně žádné hlášení. To je z dotazů v chatu všechno. Pokud už nejsou žádné další dotazy, tak děkuji panu Vrhovi a za nějakých 20 minut začne další přednáška pana Krila, jak vedl chrání své klienty před kursivovaným výsledkem.